Od 1. října letošního roku dochází k nějakým změnám, které rádi motoristům představíme. Jedná se zejména o změnu v povinné výbavě vozidel, kdy například v lékárničkách již není potřeba vozit některé součásti a zároveň není potřeba kontrolovat jejich lhůtu expirace. V povinné výbavě zmizí povinné žárovky, pojistky a pokud to výrobce dovoluje, tak není povinné vozit ani náhradní kolo, zvedák a klíč na kola. Stačí, pokud má řidič s sebou soupravu na bezdemontážní opravu, či stačí, pokud má uzavřeno asistenční službu na výměnu kola. Dochází ke změně vytváření tzv. Záchranářské uličky, aby toto bylo jednotné v rámci celé Evropské unie. To znamená, vozidla, která jedou v levém, rychlém jízdním pruhu, se uhýbají vlevo ke svodidlům a mezi nimi a dalšími případnými jízdními pruhy vozidel vzniká tato ulička. Takže je to tak nejkrajnější část prostoru mezi levým pruhem a těmi dalšími. Od 1. října se zároveň mohou řidiči setkat s tím, že vozidla hasičů, sanitek a policistů budou vybavena místo klasických modrých majáků kombinací modrým s červeným majákem. Je to lepší z důvodu toho, že tato červená světla jsou lépe viditelná za mlhy a budou vlastně takto ty posádky lépe chráněny. Zároveň dochází ke změně na stanicích technické kontroly. Zde můžeme potěšit majitele motocyklů, kdy lhůty pro opakovanou prohlídku se prodlužují ze 2 na 4 roky a u nových motocyklů je lhůta poprvé na kontrolu technického stavu vozidla zvednutá ze 4 na 6 let.